Příjemné fotbalové odpoledne. Dnes se nakonec bude hrát pouze jeden ligový zápas, a to mezi Olomoucí a Slováckem. Původně bylo naplánováno hned 5 utkání, ovšem 4 z nich byly odloženy z důvodu hustého sněžení po celé České republice, a to zejména na fotbalových stadionech. Hlavní rozhodčí Michal Kvítek přivádí na hrací plochu oba aktéry dnešního zápasu, respektive oba dva týmy. Jejíž aktéři se postarají, doufejme, o nějaký zajímavý fotbal a zpestření toho dnešního, už teď celkem smutného fotbalového dne. Celá hrací plocha na Andrově stadionu je pokryta bílou barvou, tedy sněhem, ale i tak doufejme, že dnešní moravské derby nám přinese, alespoň z hlediska kvality fotbalu, něco zajímavého. Jedná se o jedno z největších moravských derby v celé české lize. Jedná se také o souboj třetího týmu se čtvrtým, respektive čtvrtého se třetím, jelikož Olomouc je čtvrtá, Slovácko jen o pár bodíků nad ní. Pojďme si představit základní sestavy obou dnešních mužstev. Sestava Slovácka v brance samozřejmě Milan Heča, v obraně potom Merchas Dosky, Michal Kadlec, Vlastimil Daníček a Petr Reinberg. Trojce záložníků Trávník, Havlík, Valenta, po stranách Pavel Juroška a Vlasti Siňavsky, na hrotu potom Rižino Sicília. Olomouc před zápasem řešila zranění Jana Navrátila, ten se zranil při rozcvičce, a takhle vypadá její sestava: v brance Tomáš Digaňa, obrana potom Novák, Beneš, Vraštil, po stranách Zmrzlý, Chvátal, ve středu hřiště Brajte, Zorvan, Ventura a vepředu dnes Juliš s Pospíšilem. Právě Martin Pospíšil nahradil zraněného Jana Navrátila, který si, vypadá to, vymknul koleno při rozcvičce. A my samozřejmě doufáme a přejeme mu, ať se co nejdříve uzdraví. Z předzápasových rozhovorů vyplynulo, že jediný, kdo chtěl dnešní zápas odehrát, byli rozhodčí. Trenér Václav Vílek říkal, že ani on, ani jeho svěřenci, stejně tak i svěřenci Slovácka a trenér Slovácka Martin Svědík, nechtěli toto utkání odehrát. Ovšem, hrát se bude. Hráči už jsou připraveni, výkop budou mít hráči Slovácka. Konkrétně to bude Matěj Valenta. A právě teď začíná zasněžená bitva na moravském poli o krále Moravy. O první nákop se starají hráči Slovácka, které sem přijelo podpořit opravdu hodně fanoušků. Celkem nečekané v tom opravdu nepříznivém počasí. Co je ještě navíc nepříjemné pro oko fanouška, jsou bílé dresy Slovácka, které se relativně špatně poznávají na tom dnešním, bohužel, bílém povrchu. Olomoučí si poradili s prvním nákopem Slovácka a u míče už jsou tak stopeři, konkrétně Beneš. Vyhledává Vraštila. Ten už se stará o první nákop na stranu hřiště, kam si zbíhal Filip Zorvan, ovšem přihrávka na ní nedoletěla, skončila v autu. Absence Slovácka, pouze Tomáš Břečka, omlouvám se. Dále jsou na lavičce hráči jako Petr Žela, Filip Vecheta, Daniel Holzer, Stanislav Hofmann či brankář Frišták. Slovácko opravdu má do čeho sáhnout. Beneš sklepnul hlavičkou pro brankáře Digaňu. Míče Filip Novák. Narazil si s Venturou a bude pokračovat se stoperem Benešem. A do třetice Vraštil. Napravo už Chvátal. Prodlužuje směrem k Zorvanovi. A přes střed hřiště tedy Tomáše Pospíšila už vyhledává Juraje Chvátala, který ovšem ztratil míč a bude z toho out pro Slovácko. Absence Olomouce, Kramář, Navrátil, Pokorný, Přichystal, Růsek, Stopen a Jan Odháněl.
velmi silná skvadra těch hráčů, kteří absentují. Olomouci by výrazně pomohli. Ovšem, Antonín Rusek už se pomalu vrací. Není se ale čemu divit, že dnes v nominaci na zápas opět není, protože tohle by pro něj rozhodně nebyl úplně příjemný znovu start. Teď ale pozor, do šestnáctky se dostává Filip Dorvén, je tam také Brajte, ale jeho střela na hraně šestnáctky míří hodně nad branku. První pokus jednoho z týmů ohrozit branku. Rychlá kombinace u šestnáctky Slovácka a narážečka Zorvana k Brajtemu skončila pouze střelou kapitána Olomouce na tribunu Sever. Milan Heča tedy nakopává dopředu a našel přesně Michala Trávníka. Ten už vysouvá na levé straně Pavla Jurošku, ovšem připravený bude Vít Beneš, který ovšem odehrává pouze k Sisíliovi. Pospíšil, dokázal odehrát pouze na aut. A ten by možná mohl být proveden i stylem dlouhým. Nakonec ne, pouze nakrátko, ale přichází center. Teď se to tam zajímavě motá v 16. A Michal Trávník se dostal k hlavičce někde na hraně penalty. Ovšem jeho hlavička končí vedle branky. Centroval Mercha z dosky. Ten center byl přizvednutý Lukášem Vraštilem. A ta hlavička přeci jen minula branku ne o moc. Digaňa nakopává, vyhledával Juliše, míč se k němu nedostal, naopak na druhé straně pokračuje Pavel Juroška, navádí si mi za šestnáctku, pokračoval tam také Sisília. S ním si ovšem poradil zkušený Vít Beneš a napravo už rozjíždí Roje Chvátala. Chvátal ale nejspíš bude hrát na jistotu dozadu, nakonec ve středu hřiště nachází Denise Venturu, ten ale neprodloužil na Denise, pardon, na Radima Brajteho, ovšem skvěle zabojoval právě Ventura, napravo má prostor Filip Zorvan. 16. už je Chvátal, hledá Zorvana, jeho centr Juliš. A ještě tam dobíjá Radim Brajte. Ale znovu takové, nechci říkat nekvalitní zakončení Brajteho, ale asi to bude to nejjednodušší přirovnání. Ovšem skvělá rychlá akce Sigmy. Chvátal posunul na hranu 16, Zorval centroval, Juliš tu hlavičku sice neprodloužil, ale skvěle si tam řekl o přenechání balónu právě olomoucký kapitán a nebyl příliš daleko od toho, aby skoroval. Bylo to de facto přesně na hraně 16, ale Brighton netrefil ten skákající balón úplně čistě. Slovácko může vazovat u půlící čáry. Konkrétně Mercha z dosky. Jeho narážička ovšem nevyšla a tak už je u míče znovu Brajte. Olomouc se dnes snaží rozjet rychlé kombinace a to by na tomto povrchu mohlo být relativně nebezpečné pro jejich zdraví. Teď může vazovat Zorvan, vyhledává Pospíšila a Chvátal na jistotu k Raštilovi dozadu. I přesto, že na tribunách Androva stadionu se dnes sešlo podle mě ani ne 500 lidí, tak ta atmosféra nezní špatně. Digaňa teď nakopává, vyhledává Lukáše Juliše, ten zvládnul sklepnout a na pravé straně už je Filip Zorvan spolu s Chvátalem. Zorvanovi je ovšem dopísnuta ruka a samozřejmě, že záložník Olomouce se hodně zlobí. Abych řekl pravdu, tak jsem ji tam také neviděl. Kadlec rychle rozehrál s Doskym a ten už znovu centruje z hlouby pole. Ovšem 16 nenajde nikoho ze spoluhráčů na zadní tyči. To nedoběhnul Siňavsky, ten doběhnul až u rohového praporku. Je tam také Reinberg. Reinberg už centruje, ale připravený Filip Novák a jeho hlavička co nejdál od branky. Matěj Valenta sebral míč za 16, pomůže si také se stoperem Michalem Kadlecem. Valenta. A řekl bych, že těch prvních pár minut jsme viděli, co dnes Slovácko bude chtít hrát. Prostě centrovat, co nejvíce to jen půjde na vysokého Sisíliu. A ten buď to bude rovnou zakončovat, nebo bude sklepávat míč pro další záložníky. Heča teď nakopává, hledá právě Sisíliu, připravený ale Vít Beneš.
který má ze všech hráčů ve Fortuna Lize největší úspěšnost hlavičkových soubojů. Ovšem vše to ujistilo pouze v zisk míče pro Slovácko. A to se také pokouší o rychlé kombinace, na levé straně už se rozebíhá Mercha z dosky, znovu centruje a po zemi se ten míč málem ztratil v mém zraku. Nakonec vyplaval až za šestnáctkou. Zmrzlý vidí na pravé straně rozeběhnutého Zorvana, ovšem k němu se míč nedostal. Zmrzlého nákop nebyl úplně přesný. A tak už od zadních řad se snaží rozehrávat hráči Slovácka. Nákop na pravou stranu, tam je Reinberg. Skvělá patička od Siňavského zpátky na Reinberka. Dobíhá tam na pomoc také Trávník. Jeho přidávku zblokoval Brajte, bude se vazovat. Reinberg se dává na čas. Nakonec nakrátko s Trávníkem. A následně už na jistotu dozadu. Daníček. V tom prvním vzájemném zápase této sezóny právě Daníček, řekněme, věnoval Janu Odhánělovi branku na 2-0, protože udělal velkou hrubku v obraně. A Jan Odháněl ji využil, obstřelil brankáře a zvyšoval tehdy už na 2-0. To byl také konečný stav toho prvního vzájemného utkání. Slovácko se dnes bude snažit o odplatu. Teď ovšem může vazovat Filip Novák. Vyhledal Venturu, ale po sérii hlaviček ve středu hřiště nakonec bude v držení právě Olomouc. Filip Zorvan na pravé straně nachází Juraje Chvátala. Co mě ovšem zajímá více, je zdravotní stav právě Zorvana. Ten se na chvíli svíral na zemi, nakonec už rychle vstal a může pokračovat. Olomouc tedy i nadále v držení, na levé straně Filip Novák. Pomáhá si se Zmrzlým. Ten se snaží zrychlit hru na levé straně, kam mu přiběhl na pomoc Radim Brajte. Konec to bude právě Olomouc, která bude vazovat. A už se velmi přiblížila 16. soupeře. Vypadá to na Ondřeje Zmrzlého, který bude vazovat. Hledá Juliše. Stále Sigma u rohového praporku, Zmrzlý. Znovu pokus o zrychlení opravdu svižnou kombinací, ale Slovácko si s tím zatím dokáže relativně jednoduše poradit. Z hlouby pole teď chtěl centrovat Martin Pospíšil, ovšem jeho míč přeletěl Lukáši Juliše a Heča s tím neměl příliš problémů. U míče Michal Kadlec, kapitán Slovácka. A znovu si pomáhá s brankářem Hečou. Vlastimil Daníček. A opět Heča. Znovu Daníček. A ten už bude nakopávat. Jeho balon hledá Sisíliu, ten měl hodně prostoru na to si míč zpracovat, dává na pravou stranu, kam si nabíhal Petr Reinberg, ovšem skvěle zasáhnul Ondřej Zmrzlý. A skvělý pressing a tlak vyvinul teď na Daníčka Radim Brajte. Na zemi ovšem zůstal ležet Petr Reinberg. Přišel k němu Vít Beneš. Doufujeme, že to s ním nebude vypadat nějak špatně. Bylo to po kontaktu s Ondřejem Zmrzlým. Kdybych řekl pravdu, tak přesně nevím. Padalo to, že do něj narazil Ondřej Zmrzlý. Samozřejmě nechtěně. Reinberg ale bude pokračovat. Vazuje Zmrzlý. Jeho balon hledá Zorvana. Olomouc ale je velmi malá nabídka ve útoku. Teď na hřišti zůstali ležet dva hráči Olomouce, ovšem po dvou odlišných střetnutích. Jedním je Zorvan, druhým je Zmrzlý. Zmrzlý možná faulován byl. To stejné platí o Zorvanovi, ovšem následně byl dopisnut faul právě Zorvana. To úplně nechápu teď rozhodnutí rozhodčího. A
Nakonec se tedy pokračovalo rozehrávkou právě Slovácka. Máme za sebou úvodních 12 minut, zatím jsme viděli pouze dvě zajímavé střely Radima Brajteho, ale je to asi zatím to, co se dalo očekávat. Spíše taková nákopová hra. Teď ale, no, málem se jeden z těch nákopů ujal z pohledu Olomouce. Lukáš Juliš si tam zajímavě zabíhal za obranu. Nyní se už ovšem nacházíme na úplně odlišné straně hřiště. Rychlá kombinace Slovácka ve středu hřiště. Na pravé straně už se otevírá prostor pro Petra Reinberka. Ten ještě rychle prodloužil na Siňavského. Reinberg. Slovácko bojuje u rohového praporku, nakonec už se víc dostává až za 16. Tam je Michal Trávník, na pravé straně znovu Vlasí Siňavsky. Už zkouší centrovat takovým nenápadným přijezdným centrem, teď se málem dostali sám přes obranu soupeře. Nakonec to vyřešil Beneš odkopem až na polovinu Slovácka. Trávník. Zkouší centrovat také z holuby pole, ale Lukáš Vrašil připraven. Radim Brajtech chtěl si zpracovat míč, který se odrazil právě k olomouckému kapitánovi. Nakonec mu ale odskočil od nohy a na levé straně už je znovu Mercha z dosky. Pavel Juroška a ve středu hřiště na středovém kruhu také Michal Kadlec. Trávník nakopává do země nikoho. Vazovat u svého rohového praporku může Olomouc. Padá to, že olomoucký kotel chystá nějaké choreo. Kotli Slovácka se zatím pouze fandí. Vít Beneš u míče. Má tam Filipa Nováka. Nalevo ještě zmrzlý, ale míč už přešel autovou čáru, vazovat může Slovácko. Konkrétně Reinberg. Narazil si s Valentou, následně už poslal míč dopředu. Připravený byl ale Martin Pospíšil a ten už znovu nakopává dopředu, tam spěchá Juliš. Připravený byl ovšem Vlastimil Daníček, teď ale pozor! Milan Heča mohl vyrobit obrovskou chybu, protože při jeho odkopu na něj skvěle dotíral Filip Zorvan a Heča ho svým odkopem trefil a má velké štěstí, že se mu míč neonrazil do jeho branky. Nakonec se dokutálel k rohovému praporku, tam ho sebral Michal Kadlec. Pohroma se naštěstí nekonala. Ale nebylo by to poprvé, co by Milan Heča v zápase Sigma Slovácko vyrobil velkou hrubku. Jednou se mu to stalo v sezóně 17-18, kdy také v prvním poločase na tu stejnou branku vyrobil velkou chybu, vlastně nahrál Jakubu Řezníčkovi a ten následně rozhodl zápas, který tedy skončil 1-0. Vít Beneš. Nucent k nákopu. Velmi nepřesný. Sebral ho Mercha z dosky, ale ten také nakopává. A také nepřesně. Vraštilovi se ten míč trošku zapomněl pod nohama. Následně se ale dostal k odkopu. Teď ale na zemi zůstal ležet jeden z olomouckých hráčů. Nevím přesně, kdo to je, ale rozhodčí nepřerušuje hru. Slovácko může útočit. U míče Matěj Valenta. Napravo Reinberg. Také Valenta znovu ve středu hřiště za 16. Napravo má prostor Siňavsky. Siňavsky už centruje, ale trefil pouze Zmrzlého. A Zmrzlý mu zakopnul míč do autu. Vlasy Siňavský u rohového praporku bojuje proti Zmrzlému. Za 16 přichází centr Daníčka, který se odráží za 16. Tam pálil Havlík, jeho zblokovaná střela. A odkop hráčů Sigmy. Ale pouze k doskymu na levé straně.
Tam bojuje také Juroška. Dosky už je téměř 16, odhlavičkoval Vraštil. A Sigma zakopává na polovinu Slovácka. Michal Kadlec. Matěj Valenta. A na levé straně znovu Mercha z dosky. Pavel Juroška. Stále Juroška. Už zkouší centrovat. Trefil pouze Chvátala. Slovácko může vazovat u 16 Sigmy. Krásné choreo olomouckého kotle. Sigma Olomouc modro-bílá je. Doplněno tradičními vlajkami. Novák odhlavičkoval další centr Slovácka z levé strany a naopak se může vazovat ze strany pravé. Vlasí Siňavský u rohového praporku, 16 se skvěle nabil Valenta, je tam také Reinberg, na zadní tyči to zavíral Juroška, ale abych řekl pravdu, ten míč se mi v tom sněhu naprosto ztratil a vůbec nevím, kam letěl po zakončení Jurošky. Každopádně Slovácko teď skvěle rozebralo obranu Olomouce. Kdo by to byl řekl, že na tomto povrchu bude nejúčinnější kombinace. Ale Juroška nakonec branku ohodně přestřelil. No a nyní musí být provedena přestávka na odhrnutí sněhu z čar. Tak, aby byly samozřejmě viditelné. Což asi tedy nebude trvat příliš dlouho. A následně se zase bude hrát. Heča už dostal pokyn a může rozehrávat. Dej pardon, Digaňa samozřejmě. Digaňův nákop hledá Lukáše Juliše. Ten prodloužil míč na Zorvana, je tam také Brajte. Pospíšili ho, krásná šejtle do šestácky, tam je Zmrzlý. Zmrzlý už je v šestáce ze strany. A nakonec to bude pouze kop od branky, protože Zmrzlý vracel na malé vápno už spoza brankové čáry. Ondřej Zmrzlý. Nyní v tom zimním přestupovém období bude velmi horkým zbožím. Zájem o něj projevil Baník či Slavia. Olomouc by se ovšem ráda ještě chvíli nechala. Heča nakopává dopředu. Jo, míč sice našel Siciliu, ale následně už ho sebral Juraj Chvátal. Chvátal nakopává dopředu, tam je Juliš. Juliš si skvěle zpracoval, ale nakonec ten míč mu trošičku odskočil. Slovácko zakopává do autu. Vazovat může Zmrzlý. Nemá ovšem moc nabídky. Nakonec vyhledal Zorvana, ten má prostor ve středu hřiště. Vypadalo to, že byl faulovaný, nakonec ne. Ale i tak o míč přišel a na levé straně už je znovu připravený Mercha z dosky. Michal Kadlec zkouší přízemním nákopem vyhledat některého ze svých spoluhráčů, to se mu nepovedlo. A teď přišel faul na Denise Venturu. Olomouc může rozehrávat na vlastní polovině. Konkrétně Lukáš Vraštil.
Není komu. Sigma nemá nabídku. Nakrátko s Chvátalem. A Chvátal už posílá balón k 16. soupeře, kde má trošku problémy se zpracováním dosky. Nakonec musel odkopnout pouze do autu a tohle vazování bude velmi nebezpečné. Je to přímo už u 16. soupeře. Vazovat bude Chvátal. Narazil si s Julišem, ten mu vrátil, Chvátal už přešel autovou čáru. Vazovat může Slovácko. Jurej Chvátal odehrál za Slovácko 25 zápasů, připsal si jednu asistenci, branku nevstřelil. Letos už dal Chvátal dvě branky. A připsal si už tři asistence v dresu Olomouce. A velmi blízko k tomu, aby dal další branku, byl minulý týden v Karviné, kdy měl dvě naprosté tutovky. Ovšem ani jednu z nich neproměnil. Beneš teď odkopnul míč až na polovinu soupeře, tam je Ventura. Jeho přirávka na Zorvana ovšem nepřišla. A také u míče znovu obrana Olomouce. Filip Novák snaží se vyvést míč po svém a dostává se až téměř dopředu. Rychlá kombinace Olomouce, ta by mohla být účinná, znovu zmrzlý. Páděl do 16. Míč mu ale nepřesně, dával před nohu Novák. Právě on teď znovu vepředu u míče. Filip Novák, Filip Zorvan za 16. Ovšem v obležení dvou hráčů neměl moc nárok, ale skvěle zmrzlý znovu v 16. Ještě tam Novák za 16. ale balon mu odskočil. Slovácko tak bude chtít uklidnit hru autovým vazováním. Máme za sebou téměř polovinu prvního poločasu, ale teď s tím počkám, protože skvěle zakročil Martin Pospíšil a získal míč pro Olomouc. A bude z toho další aut na polovině Slovácka. Jak můžete slyšet na tribunách, to i přes ten hustý sníh opravdu žije. Minimálně oba dva kotle se baví. Filip Novák si přijde hodit dlouhý aut, který poletí tedy až do 16. Něco říct mu tam byl Vít Beneš a ten už také míří do 16. Filip Novák si ještě očistil míč a teď už provádí ten dlouhý aut. Na přední tyči právě Beneš, ale připravený byl zejména Petr Reinberg ve vzduchu. A bude z toho pouze další aut, který už nebude proveden dlouze. Nebo ano? Ano, Filip Novák si to znovu očistí a znovu pokusí ohrozit branku Slovácka dlouhým autem. Nakrátko mu přispěchal ovšem Zorvan. Za 16. Brajte. Centr z hlouby pole, ale do země, kde byli pouze hráči v bílých dresech. Ještě ale Chvátal. Z velké dálky je tam zmrzlý 16. také Novák. Novák se nedostal k zakončení, ale bude z toho další aut a tenhle bude nejspíš opět dlouhý. Olomouc poprvé v zápase drží Slovácko na jejich polovině. Brajte skvěle zaseknul soupeře, pokračuje za 16. Nenarazil si se Zorvanem, ale skvěle ještě pokračuje vepředu. Denis Ventura, který ovšem fauloval při svém výskoku Mercha Sedoskyho a tahle akce končí. Nepřesný nákop Slovácka skončí u Chvátala. Tomu se ale odkop vůbec nepovedl. A
Možná, že začne obléhání také na druhé straně. Rozhodčí teď přisoudil aut Slovácku, i když to vypadalo, že vazovat měla Olomouc. Teď ale skvěle Olomouc získala míč a tohle může být rychlý protiútok. Lukáš Juliš, ale zabrzdil to naprosto neskutečným stylem, protože Olomouc mohla jít ve čtyřech proti dvěma. Ale Lukáš Juliš to naprosto pokazil. Teď ale pozor, na druhé straně je to naopak Slovácko. Vraštil si s tím ale dokázal poradit a přenechá míč Pospíšilovi. Ten ovšem nenajde Zmrzlého a za 16 už je znovu Valenta. Napravo Reinberg. Valenta. Znovu Reinberg a nejspíš bude v poklidu rozehrávat až na svou polovinu. Heča. Jeho nákop ale pouze do země, kde kraluje Vít Beneš. Tomu ale hlavička sedla pouze natolik, aby dostal kráčům Slovácka. Reinberg u rohového praporku má prostor na centr, zkouší to. Znovu Vít Beneš, ale zamotal se do toho, respektive svou hlavičkou trefil Nováka, od něj se míč odrazil na rohový kop. Jestli se nepletu, vůbec první v celém zápase. Tohle může být naprosto ideální situace na to, jak v dnešním zápase prolomit ledy a pokusit se co nejefektivněji ohrozit branku. Zehrává samozřejmě Marek Havlík. Velmi dobrý centr, ale na malém vápně se to stále ještě mele. Tady by mohla teoreticky přijít i penalta, protože tam zůstal ležet na zemi na chvíli Michal Kadlec. A ten také zůstává ležet. Zdálo se mi, jako by tam byl nějaký loket v obličeji. Bylo to po střetu s Venturou nakonec. Tohle rozhodně penalta nebude, byla to hlava na hlavu. Ale Kadlecovi se nechce zvedat. Teče mu totiž to také krev z nosu, jestli vidím dobře. Ono totiž to Ventura trefil zadní části hlavy do nosu. Takže tedy chvíli hrát zase nebudeme. Dokud nebude Michal Kadlec ošetřen. Dnes večer se nám losují základní skupiny mistrovství Evropy 2024 v Německu. Slovácko má jednoho velkého adepta na to, kdo by si tam rád zahrál. A tím je Marek Havlík. Dnes jsme ho ovšem zatím příliš ve hře neviděli. Šestigólový střelec v této sezóně. Zatím ho Olomouc dokáže velmi dobře eliminovat. Teď už se tedy bude pokračovat. Olomouc sportovně přenechá míč Slovácku. A to se znovu pokouší o kombinaci na pravé straně. Stynavsky. Ve středu hřiště Valenta, vrací právě Siňavskému, stále Siňavsky, má tam také Michala Trávníka, od Zmrzlého šel míč do autu. 31 minut už je za námi, Olomouc Slovácko 0-0, na pořádnou šanci v tomto zápase stále čekáme, zatím asi tou největší byla akce Radima Brajteho, někdy v 10. minutě, ale Brajte netrefil branku, takže z toho příliš velká šance nebyla. Slovácko teď u rohového praporku snaží se najít si prostor na centr. Nakonec za 16 v dobré pozici Valenta. Je tam také Trávník, ale přiběhne tam samozřejmě Vít Beneš, který přenechal míč do autu. Nakonec toho bude rohový kop, abych řekl pravdu, nevím proč. Ale nechme to tak.
rozehrávat bude. Před chvílí zmiňovaný Marek Havlík. Havlíku centr na přední tyč, připravený byl ale Ondřej Zmrzlý. Balon se ale odráží zpátky k Havlíkovi. Toho má ovšem v skvěle pokrytého Radim Brajte. A naopak by z toho mohla být ještě rychlá šance pro Olomouc. Zmrzlý se jí snaží táhnout levou stranou, skvěle si narazil míč s Julišem. Zmrzlý už je u šestnáctky, stále Zmrzlý ještě si zasekává míč, dává do šestnáctky. Tenhle balon nakonec najde jednoho z olomouckých, byl to Juraj Chvátal, ale zakončení slabší levačkou nebylo efektivní. Střela do prostřed branky, Heča připraven. Ale skvělou práci teď udělal Zmrzlý na levé straně. Dokázal, proč o něj stojí právě Baník či Slávě. Po faulu ve středu hřiště může rozehrávat Slovácko. Heča. Jeho nákop najde Sisiliu, ten se snažil prodloužit na Pavla Jurošku. Míč ovšem doputuje pouze k Digaňovi. Ten zatím neměl práci vůbec žádnou. Slovácko zatím dopředu relativně bez zube. Teď se to ale chce změnit, protože u míče je Michal Trávník. Daníček teď ale pouze nakopává. Našel pouze Zmrzlého. A Juliš teď, zdálo se mi, že byl zastavený faulem. Rozočí to nechal plynout a na levé straně už se rozebíhá Mercha z dosky. Skvěle zasáhl ovšem Martin Pospíšil, Zorvan už hledá Brajteho. Lukáš Juliš. Ale dnes to tedy rozhodně není jeho zápas. Znovu neudržel míč ve slibné situaci. To samozřejmě není ani jeho hlavní úkol na hřišti, ale přeci jen měl by to řešit výrazně lépe. Ventura teď nepřesným nákopem hledal právě ex-spartianského útočníka. Ovšem neúspěšně, nalevo už je Mercha z dosky. Doskyho centr z velké dálky, nakonec málem našel Sisiliu v 16. Pokrytý byl ovšem Vítem Benešem. Praštilův nákop také velmi nepřesný a znovu jsou to hráči Slovácka, kteří pádí dopředu. Ale Martin Pospíšil si znovu splnil své defenzivní úkoly a navíc byl foulován. Rozehrávat bude Digaňa. Digaňův nákop vyhledává Juliše. Juliš s málem skvěle prodloužil. Důležité bylo slovo málem. Míč se odráží na kopačky Slovácka. Sisília. Byl faulovaný a to se samozřejmě olomouckým nelíbí, ale nejenom protože by to třeba nemusel být faul, ale protože rozhodčí bych řekl, že to dnes relativně nezvládá. Píská to relativně zvláštně. Další faul, který se olomouckým nelíbí. Filip Zorvan sundal k zemi u postranní čáry Mercha Sedoskyho. Tohle už ovšem faul byl. Na pravé straně teď Petr Reinberg. Ve středu hřiště si vyměnili míč někteří jeho spoluhráči za šestnáctkou. Havlík! Jo, velmi dobrý projektil!
z velké dálky, no a ten míč skončil na břevně. Tak tohle byla famózní rána Marka Havlíka zpoza 16. Teď se konečně ukázal, mluvil jsem o něm, že to dnes moc nepřevedl, ale jeho famózní střela. Paradoxně asi největší šance v zápase, když ta střela šla z nějakých 30 metrů. Krásně se kroutila, padala pod břevno. Nakonec spadla na břevno. Digaňa a jeho další nákop. Pospíšil prodlužuje k Zorvanovi, ještě tam několik hlavičkových soubojů ve středu pole. Zmrzdí jeho další nákop. Brajte tam bojuje. Přispěchal tam znovu také Zmrzdí, teď se ten míč často mění. Nejde úplně rozpoznat, kdo je v jeho držení, nakonec to budou hráči Slovácka, na levé straně už je dosky. Navádí si míč na střed hřiště. Přenechá ho Daníčkovi do středového kruhu. Znovu dosky nalevo. Michal Kadlec. A opět Daníček. Napravo Reinberg. Přes Daníčka až na vlastního brankáře Heču. Hečův nákop vyhledává Sicíliu, ale už ani nemusím opakovat, že ho ubránil Vít Beneš. Teď ale pozor na Reinberka, který vyměňuje míč spolu se Siňavským na pravé straně. Ten se uvolnil a dokáže odcentrovat. Velmi ale nekvalitní centr, ještě tam bojuje Reinberg v 16. Připraveni byli ale obránci Sigmy a teď pozor na Brajteho, který chtěl rozjet akci. Ještě je tam Juliš, jeho přenesení hry na pravou stranu hřiště, tam doběhne ten míč Chvátal a nejspíš se dostane až 16. Jenže Chvátal ukázal, že útočnost, respektive samostatný útok, není úplně jeho hlavní predispozicí. Vybojoval alespoň out pro Olomouc. Právě on ho vhodil a vyhledal Venturu, ten ale úrohového praporku odzbrojen. Nakonec se ale Sigma po několika odrazech dostala zpět míči za 16. Brajte. Teď se to tam hodně motá, znovu nejde úplně rozpoznat, kdo je v držení. Pospíšil za 16. Zmrzlý. Míč se k němu příležitostně odrazil, je tam také Juliš. Juliš úrohového praporku. O míčo obral Daníček a zakopává pouze k Novákovi. A faulovaný Pospíšil. U postraní čáry tohle bude velmi zajímavá standardní situace. Pro Olomouc vůbec první útočná standardka v tomto zápase. A jedna taková zajímavost, Olomouc je vůbec nejlepší v proměňování přímých volných kopů či rohových kopů. Dala po nich nejvíc gólů z celé ligy. Vít Beneš už samozřejmě řeší, kam mu mají jeho spoluhráči poslat míč, tak aby ho mohl co nejlépe hlavičkou poslat do sítě. Blíží se konec prvního poločasu, tohle by pro Olomouc samozřejmě byl velmi přívětivý gól, kdyby ho náhodou střelila Zorvanu v centr. Nakonec se ten míč ale odráží pouze za 16, tam je Juroška. Ten už ho posílá dopředu. Ovšem tam ho sebrali pouze Olomoučtí v 16. Juliš za 16, zajímavý pokus, je to gól! Vít Beneš, krásná rána spoza 16. Vůbec nevím, co se stalo, Sigma vede 1-0.
Benešovi se ten míč odrazil. Tohle byla šajtle z voleje, kterou málo kdo kdy napodobí. Tak tenhle gól bude asi ten nejhezčí, který kdy Vít Beneš dal. Volej spoza šestnáctky šajtlí přímo do šibenice. Aspirant na gól sezóny naprosto jasný. Tohle byl opravdu famózní gól. Vít Beneš posouval Olomouc do vedení. Beneš a jeho druhý gól v této sezóně. Sám tomu nemůže uvěřit. Takovouhle branku to už asi znova nikdy nedá. A samozřejmě, že všichni, kdo jsou teď na stadionu, respektive všichni, co fandí Olomouci a jsou na stadionu, tak vyhlašují jeho jméno, protože takhle zpříjemnit tenhle relativně nepříjemný den, to je opravdu fotbalová paráda. A o tomhle gólu se bude ještě hodně dlouho mluvit. Právě Beneš se znovu dostává dopředu. Za šestnáctkou teď ještě pokračuje Ventura. Je tam také Chvátal. Chvátal centruje z velké dálky, hledá Venturu. Míči se nedostal. Slovácko pouze odkopne. Ale teď se také může pokusit o rychlý protiútok. Tážený na levé straně Juroškou. Navádí si míč na střed hřiště. V 16 už byl si se Sicília, ale skvěle zasáhnul. Chvátal odkopává. Reinberg, jeho velmi nepovedený centr. Rozehrával od branky muže Digaňa. A už se zapojuje také hlavní tribuna v Olomouci. Dnes ta atmosféra tedy opravdu skvělá, i přesto, že tady je maximálně 1,5 tisíce lidí, tak zatím to je v Olomouci, zejména pro domácí, relativně příjemný fotbalový den. Když pomineme to počasí samozřejmě. Teď ale ještě Slovácko chce v posledních sekundách prvního poločasu něco s výsledkem udělat. Ale proti je Chvátal, který zakopává. To vše v době, kdy už víme, že nastavení bude čítat rovné 2 minuty. Vazovat u půlící čáry může Slovácko. Nakonec se po několika odrazech dostala 16, ovšem Siňavský byl v offsideu. Minulou sezónu tady také Slovácko po prvním poločase prohrávalo 1-0, tehdy po proměněné penaltě Zorvana. Ovšem ve druhém poločase skóre díky Mihálikovi a Kozákovi otočila a nakonec tady dokázalo zvítězit. Olomouc nepouští v konci prvního poločasu Slovácko nikam, téměř ani na svou polovinu. Je si vědomo toho, že rozhodně nechce o tenhle výsledek přijít. Skvěle, teď rozjel ale situaci. Martin Pospíšil na levé straně ještě. Ondřej Zmrzlý možná něco stihne. Zmrzlý se nedostane do šestnáctky přes Matěje Valentu, ale tam se možná dostane Zorvan. Nikoli. Vypadá to, že rozhodčí každou chvíli ukončí. První poločas, je tomu tak.
Olomouc vede po prvním poločase nad Slováckem 1-0 po nádherné brance Víta Beneše, která vstoupí do dějin olomoucké Sigmy, si dovolím říct. To byl opravdu výstavní kousek. Pojďme se podívat na nějaké ty statistiky po prvním poločase, které asi příliš přívětivé nebudou. Držení míče 40-60, Slovácko relativně aktivnější. Olomouc ovšem aktivnější, co se týče střeleckých zakončení, tam vede 4-3. Co se týče také střel na branku, tam Olomouc 2-1. Rohové kopy 0-2, to je také zajímavá statistika, dovolím si říct. No a já se na vás budu opět těšit u druhého poločasu, který doufám přinese alespoň jednu tak krásnou branku, jakou přinesl ten první. A to bude vše za nějakých 15 minut.
Vracíme se do Olomouce, kde za každou malou chvíli začne druhý poločas utkání mezi právě čtvrtou Olomoucí a třetím Slováckem. Sigma vede 1-0 po prvním poločase, prosadil se Vít Beneš krásnou šajtlí svojí slabší nohou z vole spoza šestnáctky na konci prvního poločasu. Změnu neudělal ani jeden z týmů, pokračovat tedy budeme za stejného stavu sestav, jako jsme začali ten první. V Olomouci i nadále hustě sněží, ale terén je pořád stejný, hrát se může i nadále. Druhý poločas měla výkop Sigma. Konkrétně Vraštil už se pokoušel první nákop. Ale Olomouc pouze faulovala. A tak může na své polovině rozehrávat Slovácko. Daníček nakopává. Sicilia prodlužuje, ale najde pouze Martina Pospíšila, ten už zakopává, co nejdále to jde. Lukáš Julich skvěle dotírá na Vlastimila Daníčka a vypadá to, že by možná i mohl získat out. Nakonec ne, Reinberg to vyřešil odkopem do outu, takže přece jenom Olomouc hazovat bude. Teď to vypadalo na zpracování rukou, ovšem 16. Brajte! A vůbec nevím, co se teď stalo. Vypadá to na offside Brajteho, který se podle mě sám ani neví, jak dostal do 16. Offside naprosto jasný. A tak může rozehrávat Slovácko. Hečův nákop. Ventura jednoduše odehrál k hráčům Slovácka pouze. Na středu hřiště je teď Havlík. Valenta skvěle přepustil na pravou stranu Reinberkovi jeho centr. A střela někde z hranice penalty od Pavla Jurošky končí vysoko nad brankou. Digaňa tak také může nakopávat. Juliš sice prodloužil, ale na nikoho z olomouckých. Zmrzli odehrál další nákop Heči. A Sigma se teď rychlou kombinací také snaží dostat dopředu. Bojuje tam Pospíšil. Stále Pospíšil rohovou praporku, je tam také Juliš, ale vypadá to, že vše vyřešil Vlastimil Daníček, který získal navíc out pro Slovácko. Ale Stejňavsky se do toho zamotal a vazovat může naopak Olomouc. Bude to zmrzlý. Narazil si se Zorvanem. Zorvan otáčí hru. Brajte dává k rohovému praporku. Tam to stihne Juliš. Ovšem domáván je offside. Ex spartanského útočníka. A offside posouzen správně. Po nákopu Heči se k odkopu dostala také Sigma. Juliš znovu bojuje vepředu. Ovšem neúspěšně.
Slovácko se nyní snaží dostat dopředu postupnou kombinací, ze které vznikl out. Ve středovém kruhu Michal Kadlec. Pomáhá si se jmenovcem Michalem Trávníkem. Mercha z Dosky. Doskyho míč na levou stranu, tam si nabíhá Juroška. Juroška už centruje. Sicilia na přední tyči a bude z toho kop od branky. Sicilia netrefil branku ani nikoho z olomouckých. Tomáš Digaňa si dává mírně na čas s rozehrávkou, přeci jen není kam spěchat. Juliš prodlužuje směrem k Zorvanovi, ten neudržel míč na hrací ploše. Vazovat může Slovácko. Skvěle ale vraštil proti dlouhému autu. Slovácko ale může vazovat i nadále poblíž středové lajny. Sicilia si nespracoval, skvěle to vyřešil, pospíšil a vraštil od kopne míč. Juliš navíc pokoušel se prodloužit míč na Brighteho, ovšem neúspěšně. Na pravé straně už to znovu rozjíždějí hráči Slovácka. Trávník ovšem fauloval Filipa Nováka. Rozehrávat tak může Sigma. Beneš tedy bude rozehrávat. A bude to nákop. Olomoučí nedokázali prodloužit. Naopak, zmrzlý musel pouze do autu proti dotírajícímu Juroškovi. Reimberg se uvolnil u rohového praporku, zkouší centrovat, ale bude z toho pouze out Slovácka. Nakrátko se Siňavským, znovu Reimberg. Chtěl to vzít na sebe, ale zmrzlý před ním. Odkopnul míč až na středový kruh. Tam je Dosky. Rozdává míč na levou stranu, Havlík prodlužuje na vlasy Siňavského. Ještě Dosky, jeho centr. Olomoučtí dokázali odvrátit. Ale Kadlec se zahnal s míčem pouze do autu. Olomouc se na chvíli nejspíš osvobodí. Vraštil bude vazovat. Ale nepřesně, naopak namazal spíše hráčům Slovácka. Vyřešit to musel zmrzlý. A ten odkopává pouze Grimberkovi. Reimberg už nabírá rychlost na pravé straně, zasáhnul tam Brighte. Ale stále ještě může přijít jeden centr. Sicilia se dostával k hlavice, ještě je tam také Trávník 16. Zajímavé pozici byly Siňavský, ještě zde Malon, zajímavě odráží 16. Olomouce. Za 16. tam byl také Trávník. Napravo pokračuje Reinberg. Daníček.
Vysunuje do 16. Zajímavě postavené spoluhráče Sicilia. A nakonec to musel být až Zorvan, který odkopnul. Ještě Reinberg, jeho další centr. Znovu Zorvan hlavičkoval. Ale ještě za 16. jedna možnost. Pro hráče Slovácka, teď by to ale naopak mohl být rychlý protiútok Sigmy. Filip Zorvan na pravé straně. Vysouvá Lukáše Juliše. Juliš ale obležení dvou hráčů. Nakonec si s tím neporadil. Za míčem spěchá Heča. A ten už rozjel další akci. Napravo Daníček. Ve středu hřiště Matěj Valenta. Znovu Daníček. Daníčkovo přenesení hry středem hřiště. Sicilia skvěle prodlužuje. Až na Siňavského, ten už je za 16. Má tam také Doskyho na levé straně. Teď může přijít zajímavý projektil Trávníka, tečovaný. Ještě tam Havlík, 16. Havlík. A další možnost pro Slovácko, Juroška. Nedává gól, to protože netrefil branku z toho důvodu, že ta střela byla tečovaná. Slovácko teď drží Sigmu v tlaku. Zkouší to zhodně a vlastně z jakékoliv pozice. Je z toho tedy rohový kop. A znovu to bude Marek Havlík, který bude rozehrávat. Ovšem čeká se ještě na nějaké posouzení videorozhodčího, možná je ve hře penalta. A rozhodčí se jde podívat na video, tak se něco ještě bude řešit. Z reakce a z ruchových mikrofonů jsem slyšel něco o ruce, takže se dost pravděpodobně bude řešit penalta pro Slovácko. Rozhodčí teď mírně zmatený, protože neví, kde má monitor. Omlouvám se za ten můj posměšek, ale teď to vypadalo hodně bizárně, když rozhodčí hledal monitor. A nyní se tedy řeší video, tady se na videu řeší ruka Lukáše Vraštila, která byla sice v přirozené poloze, ale rozhodně byla tohle jednoznačná penalta. Tohle je jednoznačný pokutový kop. Tohle je jasný pokutový kop. Co řekne rozhodčí? Už má jasno. A nařizuje penaltu. Slovácko bude v 58. minutě zahrávat pokutový kop. Ještě z toho může být karta pro Vraštěla, nakonec ne. Slovácko bude zahrávat vůbec první penaltu v této sezóně. Jsem zvědav, kdo si ji vezme na triko. Řekl bych, že Marek Havlík. Nakonec to je typický exekutor Slovácka, Vlastimil Daníček. Jak si poradí Vlastimil Daníček proti Tomáši Tygaňovi? Ten mu ukazuje, ať mu to dá po jeho levici. Daníček dává gól, Slovácko vyrovnává na 1-1. Utažená střela k levé tyči. Tygaňa šel na druhou stranu. Slovácko vyrovnává na 1-1. Nutno říct, že za druhý poločas asi zaslouženě. Daníček ze sebe nedělal frajera. Tygaňa mu ukázal, že to kopne tam, on to kopnul na druhou stranu. A vyrovnal svým prvním gólem v této sezóně.
Podobný průběh zápasu, sice mírně otočených rolích, už se tady jednou stal, já už jsem o tom dnes hovořil. Olomouc tady v minulé sezóně vedla ve 40. minutě po penaltě Zorvana 1-0. Dnes dal branku Vít Beneš ve 42. minutě. A Slovácko následně v průběhu 55. a 58. minuty, jestli mě moje paměť neklame, skoro otočilo. Dnes to může být velmi podobně. Hodina hry za námi. Sigma Slovácko 1-1. Vrašilův aut prodloužený Venturou. Vepředu bojuje také Zorvan, ale bylo to Slovácko, které udrželo míč. Vraštil odkopává. Chvátalův balón na Juliše nejspíš projde, ale Juliš dá nepřesnou přihrávku vepředu na Brajteho. Heča to vyřeší nákopem. Tam je Sicília, ten prodlužuje na své spoluhráče. Novák to vyřeší spolu s Digaňou. Digaňa už vyhledává ve středu hřiště Pospíšila. Jenže ten musí hrát na jistotu s Benešem. Jestli vidím dobře, tak v Olomouci přestalo sněžit. Ale mohu se mýlit, ovšem připadá mi to tak z pohledu kamer. Teď hra spíše připomíná tenis, míč se přelíná z jedné strany na druhou. Nakonec je to Beneš, který je u míče. Ventura. Filip Novák. Pomůže si s Vraštilem. A Vraštil už nakopává. Dává do strany Chvátalovi ten balón. Nakonec dostihnul, fauloval. Jurej Chvátal fauloval v souboji s Doskym. Ten míč také nejspíš přešel i brankovou čáru, takže sudí to tentokrát vyhodnotil správně. Ovšem trenér Rilek k tomu měl pár poznatků. Heča jeho další nákop. Teď se míč znovu hodně často ocitá ve vzduchu. Nejde úplně určit hlavní držitel. Nákop Chvátala neprojde až na Brajteho. Vazovat bude Sigma na útočné polovině Slovácka. Tedy pardon, na svojí útočné polovině samozřejmě. Pospíšil ve středu hřiště, má prostor. Neprocval míč na Juliše a teď ovšem Ventura namazal svému soupeři. A tohle může být situace 4-3. Nakonec Ventura odvrátil svou chybu, ale Slovácko se ještě dostalo k odraženému míči. Tenhle centr projde až na Siňavského, ten si dokázal jakž tak zpracovat míč. Siňavský u rohového praporku. Dostky. A teď jednoznačně fauloval Zorvana, tohle by měla být i žlutá karta. Rozhodčí zatím žádnou neudělil. A neudělí ani teď, ale Zorvanovi opravdu teď přiletěl loket v obličeji a opravdu z toho žlutá karta nakonec je. Ale řekl bych, že možná spíše za nějaké řeči, než za ten samotný faul. Důležité je ovšem to, že Dosky přeci jen tu kartu inkasoval. Pro Doskyho třetí žlutá karta v sezóně. Rozehrávat bude Digaňa. Ovšem jeho nákop neprodloužil nikdo z olomouckých. Naopak ten Hečův prodloužil Sicília a Vraštil s tím měl trošku problémů, ale nakonec ten balón přeci jen do autu dokázal dostat. Vazovat bude Dosky u rohového praporku.
nakrátko se Siňavským. Neúspěšně, olomoučtí rychle získali míč a snaží se odkopnout až k Julišovi. Tam byl ale připravený Valenta a ten poslal míč na Heču. Daníčku v další nákop vraštil v mírných problémech, navíc fauloval Regina Siciliu. Tohoto vytáhlého útočníka ze země Curacao. Bude se rozehrávat ze středu hřiště, tak jako já rád říkám, na polovině poloviny. Marek Havlík a jeho další centr, nikoli je to Michal Trávník. Beneš opět připraven, ale ještě je tam Reinberg za 16, právě Havlík. Havlík pálí z velké dálky, trefil, pouze Pospíšila. Ale ještě Dosky z hlouby pole, zkouší nákopem najít někoho v 16. Ventura připraven, ale za 16 Trávník, opřel se do toho, ale velmi nepřesná rána. Šla po zemi, netrefila branku. Rozehrávat může Digaňa v 66. minutě. Slovácko bude střídat. Na hřiště se chystá Daniel Holzer. A jestli vidím dobře, tak také Michal Kohout. Slovácko teď kombinuje na polovině Olomouce, ale Beneš dokázal odkopnout míč. Reinberg nabírá ovšem rychlost na pravé straně. Zasekává si míč na střed. Tam je Valenta. Ze strany už znovu útočí Havlík. Na pravé straně má prostor Juroška. Jeho centr. Digaňa vyhlavičko, ale ještě se tam málem dovoluje opřel jeden z hráčů. Nakonec za 16 ještě mohl vše dohrát. Valenta ovšem Dosky znovu fauloval a řekl bych, že se mohla udělit i druhá žlutá karta pro tohoto iráckého obránce. No jednoznačně tohle bylo zatažení. Ze hřiště odchází Vlasy Siňavsky. A také Jan Juroška. Na hřišti se sedmičkou Holzer, se 13 Kohout. Digaňův nákop. A hledá Juliše. Juliš zpracoval pro Zorvana. Zorvan už si ale nespracoval pro sebe. Nákop Slovácka sebere Vraštil. Teď ale pozor, Vraštil de facto namazal Holcervi. Každopádně Olomouc je skvěle sformovaná. Za 16 Trávník přenese hru na pravou stranu. Tam je Reinberg. Reinberg centruje z hlouby pole. Ten balon ale nakonec nepřeletí všechno. Ještě ten míč zajímavě odráží v 16, nakonec Pospíšil musel odehrát do autu v 69. minutě. Vazuje Slovácko poblíž olomoucké 16, nakonec ale Holzer o míč přišel. Každopádně Slovácko se k němu rychle dostalo zpátky. Sicilia se chtěl zapojit do kombinace, ovšem neúspěšně. Brajte nevyslal teď Lukáš Juliše, který už mohl jít sám na brankáře. Naopak, znovu jsou u míče hráči Slovácka, Reinberg na pravé straně. Kohout. Ve středu hřiště Valenta. Kadlec hledá nalevo Doskyho. Za 16 už nebyl, ale připravený žádný z hráčů v bílých dresech. Chvátal. Slyšeli jsme pokyn ze střídačky Olomouce, který řekl jediné slovo Fidži, takže na hřiště se nejspíš dostane Jan Fiala. Teď ale pozor na Trávníka, který táhne další útok Slovácka. Snažil se dávat Holcrovi, Holcr už centruje ze strany, no a v 16 se dostane k míči. Několik hráčů Slovácka, ovšem zakončení selhali naprosto všichni. Vypadá to, že tam přišly nějaké fauly.
Holce nacentroval někam na penaltu, tam zakončoval Havlík. Chtěl to tam ještě protečovat na brankové čáře Kohut. Zakončovat chtěl i Sicília, ale nakonec to vypadá, že všichni akorát popadali na zem. Ošetřování jsou Sicília a Beneš. Době, kdy je 70 minut za námi. Na hřiště půjde i Pavel Zivčák. Vlastimil Daníček ve své ligové kariéře proměnil 17 penalt ze 17. Pravdu, zajímavý počin. Digaňa už může a dostal pokyn k rozehrávce. Skvěle Zorvan teď dotíral na Holcera, ovšem bude z toho pouze out pro Slovácko. Sicília prodlužuje právě tento out, ale Vraštil neměl problém odkopnout. Zorvan bude z toho out pro Olomouc. Teda bude tedy dvakrát střídat, na hřiště se dostane Zivčák a Fiala. Oba dva útočníci, takže je vidět, že Olomouc opravdu chce s tím zápasem něco udělat a že i když se jí nedaří v posledních minutách, tak pořád útočit chce. Lukáš Vulič dneska slaví 29. narozeniny. Dnes by mohl střelit svůj 9. gol v sezóně. Nejvíce jich zatím zvládl 12. Ze hřiště odchází Filip Zorvan a také právě Lukáš Vulič, který tedy svůj 9. gol v této sezóně nevstřelí. Na hřiště jdou Fiala a Zivčák. Vazuje dosky. A nakonec si to vyzkouší i na útočné polovině. Narazil si s Havlíkem. Skvěle, ale zasáhnul znovu Vraštil. Pospíšil, snaží se vymotat z nepříjemné situace na své polovině. To se mu jakž takž povedlo. Radim Brajte už vysouvá dopředu. Právě dva nové příchozí. Ovšem Fiala neúspěšný v osobním souboji. Naopak znovu Slovácko a jeho útok pravou stranou. Tam je Reinberg, ovšem nenarazil si s Kohutem. Vazovat může Novák. Novákův dlouhý aut. Fiala prodlužuje, dopředu spěchá Zivčák. Vybojoval aut. Vazuje Zmrzlý. Nemá moc nabídky. Nakonec ve středu hřiště se uvolnil, Pospíšil. Zmrzlý mu ale nevrátil. Naopak znovu může vazovat. Krajní bek olomoucké Sigmy. Ventura, jeho trošku horší míč, řekněme k 16, ale znovu z toho bude out pro Olomouc. A teď bych řekl, že už z toho bude dlouhý out Nováka. Je tomu tak. Už si sundává rukavice. A jdeme na to.
všichni hráči v 16 Slovácka. Beneš pouze vrací Novákovi a Novák už centruje. Heča pouze vyráží a málem se tam k dorážce pár hráčů Olomouce dostalo. Skvěle se a teď ale vrátil Beneš, který navíc byl faulovaný, takže standardní situace pro Olomouc na polovině poloviny. 15 minut před koncem. ...2228 diváků, to je nádherná návštěva na toto počasí. Teď ale pozor, standardka Zmrzlého. K lavičce se nedostal nikdo z Olomouckých, ale ještě na zadní tyči Chvátal. Kop od brány. Chvátal se zahnal za brankovou čáru. Teď se ovšem Andrew Stadion pořádně probouzí. Chce nabudit Sigmu k tomu, aby ještě vstřelila vítěznou branku a dostala se před Slováckou na právě třetí místo. Ovšem letošní sezóna bude ještě hodně zamotaná, protože hodně týmů bude dohrávat své zápasy z tohoto kola. Taková Viktoria Plzeň ta bude dohrávat hned dva, protože má odložený ještě zápas s Boleslaví. Nákop směrem k Sisíliovi. Připravený Zmrzlý. Faulovaný Radim Brajta ve středovém kruhu. A je z toho žlutá karta pro Matěje Valentu. Hráči Slovácka se sice diví, ale je tomu tak. Valenta velmi nepříjemně zajel do Radima Brajteho. To bylo ještě o něco tvrdší, dalo by se spekulovat i o kartě červené. Pátá žlutá karta pro Matěje Valentu v této sezóně. Beneš a jeho nákop. Odráží se k Chvátalovi. Chvátal nevrátil k Fialovi. Sicília teď prodloužila spoluhráče a tohle je faul. Nejspíš také za žlutou kartu od Martina Pospíšila. I když se mi zdálo, že tedy vzal míč, tak je z toho už třetí žlutá karta zápasu. A asi oprávněná. Bylo to všem na polovině hřiště, takže se bude rozehrávat v poklidu. Ovšem pro Pospíšila čtvrtá žlutá karta v sezóně, příští zápas vynechá. Olomouc jede příští týden do Teplic, tam to bude také velmi nepříjemné, zejména vzhledem ke klimatickým podmínkám na severu Čech. A právě v tom zápase bude chybět olomoucké Stigmě Martin Pospíšil. Kombinace na pravé straně od Slovácka. Reinberg, Kohut přenechává Reinbergovi, Zmrzlý dává na aut. Havlík. Znovu si tam zbíhá Kohut. Havlík už centruje. Novák připraven. Fiala. Snaží se vyhledat ještě Chvátala. Ten už ale míč nedostihne u postraní čáry. Vazovat znovu mohou tedy hráči Slovácka. Za 16. Holzer.
Je tam také Havlík, napravo má prostor Kohout. 16 už je znovu Holzer. Holzer, že by to zkusil sám, ještě je tam Valenta na malém vápně. K míči se nedostal Fiala, chtěl prodloužit teď na Zivčáka, potom odkopnuté míče, ale prodloužil pouze na hráče soupeře. Za 16 Valenta je tam také několik spoluhráčů, Patička na spoluhráče Kouta. Utažená, ale nepříliš prudká střela, která končí pouze s blokováním na aut. Ještě ale Dosky, o další centr. Vraštil připraven ve vzduchu. Ale Dosky ještě dává na stranu znovu Kohoutovi. Dosky. Dosky ale nevyměnil si přesně míč se svými spoluhráči. Nalevo ještě Valenta. Valenta dává do šestnáctky, tam se obtáčí Kohout. Zblokovaná střela, ale ještě je tam znovu Valenta, jeho centr na zadní tyči to zavíral Petr Reinberg, ale byl tam také zmrzlý. Tahle volej spoza šestnáctky bude tečovaná a bude z toho rohový kop. Olomouc bude možná ještě ráda za tu remízu. Slyšíte jednoznačný pokřik fanoušku Slovácka, my chceme gol. Uvidíme, zdali se ho dočkají nebo ne. Rohový kop rozehraje Trávník. Trávníkův dobrý roh, ale měl ho jednoduše vybosovat Tomáš Digaňa. A hráči Slovácka se dostanou až k vlastnímu brankáři. Heča nakopává. Ovšem jeho nákop najde pouze Brajteho. Brajteho, skvělá přihrávka, která málem našla Zivčáka. Nakonec do ní na poslední chvíli naběhnul Matěj Valenta. Daníček. Michal Kadlec. Nalevo Dosky. Doskyho míč přes lajnu, ale najde pouze Vraštila. A Vraštil odkopnul do Valenty. Doskyho centr z velké dálky. Za 16 dobíhá Reinberg. Pozor, Reinberg pálí! Jeho střelu pokryl Digaňa. Reinberg už tady jednu branku vstřelil. Bylo to z hodně podobné pozice před dvěma lety. Slovácko tady zvítězilo 3-0. Vraštil. Pospíšil skvěle, posunul ještě na své spoluhráče Sigma, chce pokusit ještě o nějaký útok v dnešním zápase. Novák ve středovém kruhu. Vyváží to sám sebou, Brajte už je u šestnáctky, dává Novákovi. Šestnáctce je Fiala. Fiala ve velké šance, ale zamotal se do toho. Asi nevěděl úplně, co chce dělat s tou situací, ale Olomouc získala alespoň autové vazování. To vhodí Vraštil. Zivčák naráží právě Vraštilovi, ještě jednou výměna těchto dvou hráčů. Vraštil u rohového praporku je ještě Chvátal, Chvátal už centruje. Fiala znovu dotíral na přední tyči, ještě tam ale pospíšil za šestnáctkou. Pokračuje Ventura. Na jistotu k Benešovi. Novák ve středovém kruhu. Novákův míč na kraj, tam je. Chvátal v 16, dostane se k tomu míči. Zivčák ani Fiala už se k němu nedostali, ale bude z toho rohový kop. Nakonec nejspíš pouze kop od branky.
Ne, tak nakonec opravdu rohový kop. Rozehrává Martin Pospíšil. Pospíšilův dobrý centr, znovu tam byl Beneš, ještě je tam zmrzlý na zadní tyči, ale bohužel se k tomu míči nedostal. A navíc je mu dopísnut faul. A už se to mele mezi hráči, teď potyčka mezi Zivčákem, Hečou, Reinberkem a Zmrzlým. Tady se bude určitě minimálně žlutit. Zmrzlému byl totiž odpískán naprosto nesmyslný faul. A Daníček tam potom něco hodně hlasitě vysvětloval Zmrzlému, ten si to samozřejmě nenechal líbit. Je tu ještě jedno střídání Olomouce. Opouští... Hrací plochu opouští Jure Chvátal, nahrazený bude Vojtěchem Křišťálem. Po uzdravení Vojtěcha Křišťála už má znovu Jurej Chvátal mírnou konkurenci na svém postu. No a Milan Heča teď jednoznačně zdržuje naprosto vědomě, tohle musí být žlutá karta. Teď stál s míčem v rukou a až teď rozehrál. Tohle by se mělo přísněji trestat. Skvěle Ventura, teď zabojovalo míč u postraní čáry a Olomouc se možná ještě k jedné šanci dostane. Dopředu spěchá Fiala, ale Daníček stihl odehrát na Heču a ten znovu odkopává. Valenta se snaží prodloužit na své spoluhráče, to se mu povedlo a na pravé straně už se znovu chtěl do rychle úniku dostat. Daniel Holzer, Beneš před ním odkopnul. Teď museli odhlavičkovat po dalším nákopu Slovácka. Radim Brajtou po straní čáry, Fiala se dostane pouze k autovému vazování. Olomouc naposledy doma porazila Slovácko před 5 lety. Prosinec 2018. Martin Nešpor rozhodl v 7. minutě o tom, že Sigma vyhrála 1-0. Tenhle výsledek už se dnes rozhodně opakovat nebude. Na zemi teď zůstává ležet Matěj Valenta. Ale okamžitě se zvedá. Nevím, proč přijde mi, jakoby hráči Slovácka byli spokojeni s remízou a jakoby to pro ně prostě byl takový výsledek, který se dá i udržovat. Ještě jedno střídání Slovácka, konkrétně to bude hned dvojí střídání. Na hřiště půjde Jan Kalabiška, který nahrazuje Merchase Doskyho. Na hřiště půjde také Ondřej Mihálik. Místo něj... Jeho místo bude na hrotu útoku, takže odchází Sicilia. A odchází také Valenta, toho nahrazuje Petr Žela. Takže nakonec to je trojí střídání. Slovácko tak má tedy dostřídáno. A teď už se tedy znovu hraje. Konkrétně na levé straně se snažilo o útok Slovácko, Vraštil odkopává pouze do autu. Za 30 sekund se dozvíme také nastavení druhého poločasu, které nebude podle mě čítat mnoho cifer. Kalabiškův aut najde na straně Holzera, ten
nepřešel přes autovou čáru a ještě centroval na zadní tyči, to dobíhá Reinberg, vyměňuje si míč s Petrželou. Petržela centruje a skvělý Digaňa proti hlavičce Daniela Holtra, ne, Ondřeje Mihálika. Nastavení čítá 3 minuty. Mihálik se skvěle dostal k hlavičce na přední tyči a Digaňa ho fantasticky vychytal. Rozehrává Marek Havlík. 1-4 na rohové kopy. Havlíkův dobrý centr, ale Digaňa dokázal vyboxovat. Slovácko chtěl jít ještě na chvíli dopředu, to se mu nepovede. Olomoučtí zakopávají na polovinu Slovácka. Kohoutův nákop. Mihálek neprodlouží. Teď hodně hlavičkových soubojů ve středu hřiště. Nakonec jsou to hráči Slovácka, kteří drží míč. Vraštil pouze do autu. Vazuje Kalabiška, ale dává si hodně na čas. Trávník přenáší na pravou stranu hřiště, tam je Reinberg. Centruje z velké dálky. Beneš na svém místě. Teď hodně hlavičkových soubojů na polovině Olomouce, nakonec to bude Slovácko, které bude v držení míče poslední minutu hry. Na levé straně se dostává dopředu Holzer. Holzer vtečovaný centr. Bude z toho volný přímý kop, ale tohle je naprosto nelogické rozhodnutí rozhodčího, který přenechal výhodu, která má trvat maximálně 6 sekund. Centr přišel za rozhodně více než 6 sekund. A míč přešel čáru za opravdu ještě delší čas, takže teď se mělo pouze vhazovat. Kohout a Ventura dostali žlutou kartu. Pro Venturu druhá v této sezóně. Pro Kohouta první. Vypadá to na poslední situaci celého zápasu. Ta standardní situace je nějakých 6 metrů za 16. Tudíž by Marek Havlík mohl pomýšlet i na přímé zakončení. Ale nakonec to nejspíš bude pouze centr. Zůstává tam pouze Havlík. Nakonec to zkouší sám, ale branku minul. A řekl bych, že rozhodčí právě tak ukončí zápas. Olomouc, Slovácko 1-1. Řekněme, že ten zápas, že ten výsledek zápasu tak nějak odpovídá, že ten zápas opravdu byl relativně vyrovnaný, jak ve kterých pasážích hry samozřejmě, ale řekněme, že to odpovídá. Slovácko nakonec asi přeci jen mírně lepší v tom zápase, mělo výraznou převahu v držení míče, ale jinak Olomouc také předvedla hodně zajímavých situací. Slovácko se snažilo, řekněme, po celý zápas Sigma měla spíše takové momenty, kdy držela Slovácko na jeho polovině a relativně v tlaku, takže nakonec tedy to tak nějak odpovídá a zápas čtvrtého se třetím končí smírnou remízou 1-1. Tudíž se nám v tabulce vlastně situace vůbec nemění. Slovácko zůstává třetí, Olomouc zůstává čtvrtá. A my si budeme muset na další zápasy, které nám rozhodnou o
tom, jak bude vypadat tabulka Fortuna ligy, zase počkat až do zítřka, kdy jsou na plánu pouze dva zápasy, a to mezi Spartou, která hraje v Pardubicích, a mezi Zlínem a Slaví. Ovšem Slavie požádala o odklad zápasu, takže je velmi pravděpodobné, že se nebude hrát ani ve Zlíně. To nám vše řeknou následující momenty. Já už vás ten pozvu na večerní pokec u toho, kdy budeme sledovat živě los mistrovství Evropy, respektive základních skupin mistrovství Evropy 2024 v Německu. Začínáme v 6 hodin, tak se můžete stavit. Zatím se mějte hezky a zatím čau.